Na Basle jsem se poprvé objevil asi ve 13 letech, kdy jsme tady hráli se Šumperkem zápas proti Baníku Ostrava. Prohráli jsme na Škváře 14-0 a potom jsme se byli podívat na ligové utkání Baníku. Narodil jsem se v Šumperku v roce 1973. V 7 letech nebo 8 letech jsem začal hrát fotbal za LP Šumperk. Můj tatínek hrál za Sigmu Olomouc druhou ligu jeden rok, ale potom se z rodinných důvodů musel vrátit. Mamka hrála volejbal, takže ten sport, myslím, že v tom těle jsem měl odmala. Od třetí třídy jsem navštěvoval základní školu se zaměřením, nebo sportovní školu se zaměřením na gymnastiku a atletiku. Vlastně jsem chodil do Šumperka od třetí do osmé třídy tady na tuto školu, což si myslím, že mi dalo obrovský základ pro tu moji budoucí kariéru. Když jsme měli už 5 hodin tělocviku v týdnu, dělali jsme všechny sporty, měli jsme gymnastický sál, kde jsme tam měli molitanovou jámu, kde jsme skákali různé přemety, salta. Spolali jsme na laně, na tyči, bez přírazu. Teď jak vidím, kolik vznosů jsme museli udělat za sebou, když jsme měli třeba 3x20 vznosů, museli udělat. Na žebřinách vidím dnešní kluky, že udělají 3 a jsou rádi. Takže ten základ si myslím, že jsem měl perfektní, byl jsem protažený, udělal jsem skoro šňůru, roštěp, takže ten základ, ten pohybový plus, když jsme lítali venku, takže ten pohyb jsme měli v těle. Fotbalová kariéra se nebo začala tak, že jsem přišel v těch 7-8 letech jsem přišel na nábor do Šumperka. Uspěl jsem, byl jsem vybrán do fotbalového týmu a do 14 let jsem působil v Šumperku. Měli jsme výborné mužstvo. Vzali jsme jako jediní ve 14 letech Baníku jediný bod, jinak Baník všechny zápasy vyhrál, takže v tom krajském přeboru, co jsme hráli, tak jsme získali s něma cenný bod. A potom z toho týmu, který tam hrál, tak já, Mira Skýva a Jarda Kolínek jsme přestoupili ve 14 letech do Baníku Ostrava. Já už jsem byl nakročený, že půjdu do Sigmy Olomouc, ale trénoval v Baníku Ostrava pan Gertler, který pochází ze Šumperka, můj taťka ho ještě trénoval, když byl jako hráč. Byl tady šéf trenér mládeže a proto jsem po doporučení jeho a se souhlasem mých rodičů, tak jsem přestoupil ve 14 letech do Baníku Ostrava. Baník Ostrava v tu dobu byl nejlepší, měl výborné podmínky, výborné hráče a proto jsem se rozhodl, že půjdu do Ostravy. I když jsem to měl trošku dál ze Šumperka, když jsem projížděl přes Olomouc, to bylo 60 km vlakem, tak jsem ještě potom 2 hodiny musel jet do Ostravy. Bylo to hrozně náročné období, od těch 14 let do 18. Nebyly žádné mobily, jenom jsem vždycky v pátek napsal rodičům telegram, že nepřijedu. Nebyli jsme ve spojení, protože naši neměli telefon doma, tak to odloučení bylo hrozně těžké a těžce jsem to nesl. Projevalo se tak, že úplně ta moje výkonnost asi nebyla tak dobrá a v 16 letech, kdy jsme vyhráli mistra Československa s Košicema, tak jsem byl na hraně, jestli zůstanu v Baníku nebo odejdu zpátky do Šumperka. Ale postavili se tady někteří trenéři za mě, jako pan Valošek, který řekl, že nemůžu přece odejít, takový hráč, který vidí tu hru. Já jsem měl 60 kg, jsem byl takový ještě dítě. A vlastně za rok a půl od té doby, co tady se to stalo, tak za rok a půl od té doby jsem hrál první ligový zápas. V tu dobu, v těch 16 letech, říkám, nehrál jsem v základní sestavě. Byli tady lepší hráči, ale po měsíci jsem se potom zlepšoval.
A v těch 17,5 letech mě trenér Girtler, který byl už trenérem Ačka, mi dal ligovou příležitost, kdy jsme hráli s Banskou Bystricí doma 18. listopadu 1990, tak jsem nastoupil v 17,5 letech k prvnímu ligovému zápasu. Ten Baník, do kterého jsem naskočil do těch zápasů, tak to byli sami borci. Jo, já jsem byl mladý kluk, tam byli zkušení hráči a měl jsem velký ostý, velký respekt před nima. Takže jsem ani moc nemluvil, jo, jenom jsem přišel na trénink, otrénoval, odehrál jsem zápas, tam to byly minuty, to jsem sbíral minuty a bylo to těžké, protože ti mladí v tu dobu neměli takové slovo v té kabině, takže jsem byl rád, že jsem tam byl. Tu dobu mi přišlo, že my mladí, že tam moc nepatříme, jo? Protože ti staří si lidali to svoje místo. Oni nám říkali, těm mladým, vy nám berete peníze, protože my jsme třeba hráli, oni nehráli. Takže to bylo hrozně náročné. Neměl jsem problém s nikým. Spíš, kdo mi spíš pomohl, tak byli ti mladší kluci, kteří byli třeba 20 na 22 roku. A potom největší borec, který tady byl, který mi nejvíc pomohl, tak byl Vinový hrál. Byl takový post, to co já. Měl myšlenku, techniku, byl osobnost toho týmu a ten si myslím těm mladým, potom co jsme tam žili více a více, tak to byl náš takový táta a ten nás směroval do toho fotbalu. No, když jsem naskočil do ligy, když jsem hrál první zápas, tak jsem byl ještě na internátu, byl jsem ve čtvrtém ročníku, čekala mě maturita a v roce 1991 jsme hrál Československý pohár, nastoupil jsem na 25 minut ve Frýdku Místku, vyhráli jsme 6-1 a já další týden jsem dělal maturitu a ti učitelé nebo ti profesoři byli překvapeni, že před týdnem viděli v televizi a teď jsem dělal maturitu a úspěšně jsem ji zvládnul, když to bylo těžké, protože v tom čtvrtém ročníku, když už jsem chodil na tréninky s Ačkem, toho času na to učení a hlavně v té škole jsem moc nebyl, tak bylo to náročné, ale zvládl jsem to a mám maturitu. My jsme ještě vyhráli dorostenecký titul Československa ve starším dorostu, kdy jsme porazili v roce 1991 v Banskou Bystrici. Jo, tak jsme vyhráli 4-1, doma jsme vyhráli 4-1. My jsme neměli konkurenci tady v Československu, potom asi 8 hráčů, kteří hráli v tom týmu, tak hráli budoucnu ligu. A v 18 letech jsem podepsal první profesionální smlouvu na 4 roky. A začali jsme bydlet s Tomášem Řepkou a s Martinem Svědíkem v jednom bytě v Hradbuřce. Tomáš Řepka v tu dobu byl jeden z největších borců, kteří tady v Česku byli v té kategorii. Výborný hlavičkář, šel si za svým cílem, že bude hrát ligu, že bude jeden z nejlepších stoperů tady v lize. Co se stalo? S Martinem Svědíkem jsem byl větší kamarád. Hodně času jsme spolu trávili. Měl problém s kolenem, potom odešel do Sigmy a v budoucnu jsem ho vlastně, jak jsem byl manažer Baníku, tak jsem ho dostal z Pardubic tady do Baníku, do Ačka, trénoval tady Ačko a tak otevřel jsem mu takový ten trenerský svět a teď je velmi úspěšný trenér. Když ten Martin tady přišel a trénoval a v těch podmínkách, ve kterých to tady bylo, se uhrálo po podzimu 5. místo a musel odejít, tak já jsem s tím nesouhlasil a tím jsem taky ukončil i takovou manažerskou kariéru a začal jsem s trénováním. Když jsem začal hrát ligu, tak jsem ani nebyl v nějakých výběrech reprezentace. Poprvé jsem nastoupil až v 18 letech, když jsem byl na kemp do Nymburka, to si pamatuju. A fotbalový svět po udělání té maturity se mi otevřel v tom, že jsem se mohl zaměřit jenom na ten fotbal. Byl jsem rád, že jsem udělal maturitu a teď to bylo jenom o mě, jak to dál bude ta kariéra, jak se bude vyvíjet. Ale přišlo nešťastné zranění, které se stalo tady na Bazalech,
na Škváře v 92. roce v únoru, kdy jsem si třeba zval golmana Hutníku Krakov, ten vyskočil na koleno, otočil mi ho a potom jsem rok nemohl hrát fotbal. Takže to bylo hrozně, hrozně těžké období, ta medicína nebyla až tak daleko, jak je dneska. A v tom 92. roce jsem šel na operaci. Ležel jsem tady na Ostravě ve Vítkovicích. Měl jsem tam asi 5 složek už špatných. Měl střížený vás meniskus, postulatrální komplex, postranní vás. No, takže to koleno po tom zákroku bylo opravdu těžce poškozené. A to ovlivnilo i vlastně tu moji budoucí kariéru. Věřil jsem, že ještě fotbalci zahraju, ale na hlavu to bylo hrozně těžké. No, protože jsem tady chodil do posilovny, jo, ten golem, co tady byl dole na bazalech, tak jsem to znal dost důkladně. Ale věřil jsem a nakonec jsem se vrátil a byl jsem hrozně rád, když jsem potom mohl zase naskočit do tréninku, do zápasu a hrát bing. A když jsem se vrátil, tak jsem nevěděl, co mě bude čekat. To byla taková těžká situace, když jsem začal lehce běhat, potom jsem začal s klukama trénovat, koleno pobolívalo, nebylo to úplně perfektní, ale tu touhu jsem měl takovou v sobě, že se chci vrátit, chci hrát a povedlo se to. V roce 1992 jsem v červenci poznal i svoji budoucí manželku. Máme spolu 2 děti, už 18-letého syna, 26-letou dceru. Takže to byla osoba, která mě v tu dobu držela nad vodou. A v tom 93., jak jsem začal hrát ten fotbal, tak až jsem byl překvapený, jak jsem se do toho rychle dostal. Do té formy. Potom začaly chodit reprezentační pozvánky do 21 let, kde jsem odehrál, myslím, 13 utkání za 21. První zápas za A tým jsem odehrál na konci roku 96, kdy jsme hráli v Maroku proti Nigérii. To byl ještě zápas proti Chorvatsku. V Baníku jsme nehráli evropské poháry a začala mě lanařit Sparta. No. Největší částku, kterou Sparta nabízela, bylo myslím 30 milionů korun, ale v tu dobu mě Baník nechtěl pustit. Slyšel jsem, že ti sponzoři nebo majitele, kteří tady byli, Radegast, MHZ, OKD, řekli, že když odejdu, tak oni opustí klub. No, takže jsem zůstal v Baníku a pokračoval jsem a snažil jsem se podávat co nejlepší výkony Baníku Ostrava. Myslím, že potom i v budoucnu, že to ti fanoušci ocenili, protože někteří hráči odcházeli, jak Tomáš Řepka do Sparty, Martin Čížek šel do Sparty, potom Renda byl později, Tomáš Galásek v 96. vlastně odešel do Tilburku. A já jsem tady z těch hráčů, kteří jsme byli tou budoucností Baníku, tak jsem tady jediný zůstal a proto si myslím, že ti fanoušci mě měli tak rádi. Z toho důvodu, že ty výkony, které jsem tady podával, tak vždycky jsem chtěl bavit ty fanoušky nebo ty lidi, kteří tady chodili. A potom, když jsem přešel třeba do té Sparty, tak první otázka před derby byla taková, s čím jako jdu do derby. Jo, je Sparta Slavia, to je obrovská událost. A ten novinář byl překvapen, když jsem řekl, že chci, aby to bavilo mě a aby to bavilo fanoušky. Jo, takže hráli jsme 4-4 po tomto derby a byl to krásný zápas. V tom období 96, 97, 98, 99, tak
To si myslím, že jsem byl v top formě, kdy to koleno úplně tak nezlobilo a mohl jsem podávat ty výkony, které jsem chtěl. 2 roky hráli tady v lize na mě osobku, ale já jsem byl v tu dobu se vší pokorou, jsem byl tak v pohodě, že když jsem ten balon měl, tak těžko mi ho někdo vzal. Pamatuju si ty články, jak od tebe, Ryšo, tak od Vladi Koláře, jo, když potom mám tu kroniku, že jsem si s těmi hráči dělal, co jsem chtěl. A to jsem se opravdu cítil na tom hřišti výborně a to mě nejvíce bavilo. Ale to koleno se postupně zhoršovalo. Když jsem už potom nemohl moc trénovat, dal jsem prášky proti bolesti a to už jsem dál nechtěl absolvovat. Měl jsem 26 roků a nakonec jsem kývnul, že přestoupím do Sparty. Odletěl jsem na operaci do Walesu za profesora Stejdmanem. Koleno mi zoperovali a po 9 měsících jsem se vrátil zpět na trávník. Pamatuju, že jsme hráli na konci roku 2000. Na konci roku 2000 jsem nastoupil derby proti Slavii a střídal jsem Tomáše Rosického, který potom odešel za 500 milionů do Dortmundu. A měl jsem být takového jeho nástupce. Tomáš byl trošku jinačí. On to řešil individuálně, měl výbornou techniku. Já jsem to spíš řešil tak přihrávkou. První půl rok byl výborný. Stali jsme se mistry v roce 2001 se Spartou. To bylo pod trenérem Haškem, jsem hrával. A po příchodu trenéra Hřebíka už tu pozici se neměl takovou. Chtěl jinačí hráči v té sestavě. Nehodil jsem se mu tam a po zápase s Reálem, to byla taková poslední tečka, jsem v lednu v roce 2002 odešel do maďarské Budapešti. Tak o tom se hodně mluvilo, já jsem nastoupil do druhého poločasu, jak jsem tam převzal špatně balon. Ztratil jsem ho, ale tam byli ještě další 4 hráči, kteří to mohli zabránit. Já jsem se vracel do toho prostoru se Zidanem, ale ten hráč to dostal ještě před nás a potom trenér by mi to vyčetl. Je trenér, měl na to právo a ta spolupráce mezi mnou, panem Řebíkem a Spartou skončila a v lednu 2002 jsem přestoupil do Újpešti. Já jsem velmi rád, že jsem nakoukl do Sparty v tom nejlepším období, ve kterém byla. Jsem hrál zápasy proti Bayernu, proti Reálu, jsem hrál na Spartaku Moskva. Ty zápasy, ta Champions League, to byly krásné zážitky. A jsem rád, že jsem tam mohl být, ale chtěl jsem více hrát. Ale to koleno nebylo úplně tak v pořádku už v tu dobu. Už jsem cítil, že to koleno, protože ten profesor Stejdman, co mi dělal tu operaci, tak mi úplně to koleno nespravil. Pořád mi neudělal tu operaci, tu plastiku skříženého vazu a to koleno nebylo úplně tak pevné a měl jsem problém s tím, že bylo volné a některé ty, co jsem měl ty menší takové ty traumata, tak pořád tam byly a na tu takovou velkou zátěž už to koleno bylo dosti opotřebované. V tu dobu jsem se nechtěl smířit, ale když to beru tak zpětně, tak už jsem nemohl tak intenzivně trénovat, tak všechny ty věci dělat, které jsem chtěl. Prostě to koleno pobolívalo a limitovalo mě. Do Újpešti jsme přestoupili s Lubošem Kozlem, který za Slavii, já jsem za Spartu. A Újpešť, to je taková, v tu dobu byla taková Slavia, Ferencvároš, Sparta, Újpešť, Slavia, taky tradice velká.
postavili tam nový stadion pro 14,5 tisíce diváků, fanoušky měli výborné, a tak Budapešť, celkově krásné město, Újpešť, tradice, ambice, tak jsme tam šli. Hned v létě jsme vyhráli maďarský pohár, kdy jsme hráli s Haladášem. Ještě tam byl s náma Robert Wagner, který už tam byl půl roku před námi. Začali jsme se učit maďarsky, jo, takže po roce a půl v Maďarsku, tak jsem se naučil ty věci, které jsem potřeboval k fotbalu, v obchodě a takové ty slovíčka jsem se naučil. Je taková zajímavost, že já vlastně umím slova pospátku. Když mi někdo řekne nějaké slovo, tak já mu ho řeknu pospátku. A to mě přišlo v tu dobu, že ta maďarština je něco podobného, že to je taková těžká řeč. I ta učitelka, co nás učila, ta Petra, tak říkala, že maďarština je hrozně náročná, že tam ty věci jsou úplně opačně než u nás. A tam mi to přišlo, no, kdyby se mluvilo pospátku někdy. No. Když jsme vyhráli ten maďarský pohár, tak jsme postoupili do evropských pohárů. První zápas jsme hráli s týmem z Faerských ostrovů a potom jsme hráli proti Paris Saint-Germain. Jo, tam jsme prohráli, i doma jsme prohráli, ale byl to zážitek. Jo, jsme hráli. Teď, když vidím Paris Saint-Germain, kde je, tak Újpešť je trošičku jinde. Po roce a půl v Újpešti nastaly finanční problémy v Újpešti a rozhodovalo se, kam půjdu. Já jsem 30 roků a první zájemce, který byl, tak byly Drnovice. Pan Gottwald, už jsme byli domluveni, že tam půjdu, ale nakonec jsem přestoupil do Baníku a bylo to z toho důvodu, že tady můj kamarád Vlaďa Janoško měl tady vazby na tady majitele klubu a řekli mi, že byla škoda, abych se nevrátil do Baníku, ale že byl bych v Trnovicích, tak nakonec jsem přestoupil do Baníku. No a začala ta krásná doba, která trvala celý rok. Já jsem byl zraněný ten poslední měsíc v Újpešti, jsem natržený sval, takže jsem do té přípravy úplně nenaskočil. Přišli jsme s Markem Mainzem jako posily. Pamatuju si, jak jsem naskočil tady do přípravného utkání. Tady na bazali přišlo 2000 diváků, že to tady nikdo nezažil, že by přišlo 2000 diváků na přípravu, tak mi krásně přivítali. Ale to manko, hrál jsem asi 30 minut. Ale to manko se musel dobíhat, to tréninkové, takže první dvě kola jsem nehrál. Vyvolávali moje jméno fanoušci, abych už nastoupil, ale trenér Komňacký po naší konzultaci nebo komunikaci rozhodl, že nastoupím až ve třetím kole. A potom jsem byl na to připravený a vstřelil jsem první gól, kdy jsme hráli v Brně proti Slovácku a vyhráli jsme tam 2-0. Po tom úspěšném vstupu do té sezóny, tak taková ta nálada, ta euforie začala narůstat. A každým tím zápasem, ve kterém jsme uspěli, tak potom od 7. a 8. kola na Zlín už bylo 16,5 tisíce diváků a od dalšího kola doma, tak bylo vyprodáno už v pondělí. Jsme tady přicházeli na bazali na trénink v pondělí, tady byla 300-metrová fronta. A když jsme odcházeli z tréninku, tak už bylo tady té pokladně dole napsáno, že bylo vyprodáno. A my jsme tady taky s tím takové trošku starosti, protože začali nám všichni volat, ti známí, že by chtěli přijít se na bazali podívat. Jo? Takže neměli jsme několik 50 vstupenek každý a to bylo hned pryč. No, mě volali buď ze Šumperka, tady ti moji známí. No a potom tady přijížděli na ty zápasy a pak říkají, ty rady tam, ale tam to nebylo tak jednoduché, že si sedne a díváš se na fotbal. A říká, co se dělo? No tak my jsme tam museli vstávat, teď jsme museli křičet, teď museli jsme pořád být v pohybu, takže po tom zápase my jsme taky měli toho dost, jo.
No ale ta atmosféra byla vynikající. Kdo tady to zažil, kdo tady byl na těch bazalech, tak to si myslím, že když si na to vzpomene na tu dobu, tak neuvěřitelné. A to si myslím taky, že nás dohnalo k tomu, že jsme byli v roce 2004, jsme se stali mistry. Byly různé pokusy, jak nás rozhodit, ale my jsme to ustáli. A i když tam byly zápasy, které se nám úplně nepovedly, nevyhráli jsme je, ale ta touha všech a tady všech lidí kolem byla tak velká, že se to povedlo. A potom ten pocit, když jsme získali titul, tak si myslím, že pro všechny to byla obrovská událost pro všechny, kteří tady jsou v tom regionu, nebo i lidé, kteří tomu Baníku fandí, tak jsme si to užili úplně perfektně. Rozhodující utkání se odehrálo v Olomouci, plný stadion. Vyhráli jsme 1-0, Radek Látal kopal roh a Renda Wolf to uklidil hlavou. A po tom zápase, kdy jsme vyhráli 1-0, tak běhali fanoušci Baníku na hřiště a oslavovali jsme mistrovský titul. Co se týče týmového charakteru, tak určitě pro mě to byl vrchol. Byl jsem mistr ligy se Spartou, ale s Baníkem, kde jsem tady vyrostl, fotbalově od těch 14 let, tak to bylo nejvýš. A hrozně jsem rád, že jsem tady u toho mohl být. Už jsem nebyl tak super hráč, jako to bylo předtím v těch letech 96, 7, 8, 9. Ale naskočil jsem do těch zápasů, bylo jich tam 13 v základní sestavě, v 25 zápasech jsem v té mistrovské sezóně naskočil a ty zážitky, které se tam staly v tu sezónu, tak byly perfektní a když to vezmu zpětně, tak jsem čekal, že po tom mistrovském titulu 2-4, že mistrovský titul další, že bude dříve. Máme tady 19 let a mistrovský titul Baník další nemá. Po titulu v roce 2005 jsme ještě vyhráli Český pohár, ale to koleno jsem měl čím dál horší a nemohl jsem trénovat a šel jsem na operaci k Jardovi Ustákovi, který mi udělal tu operaci, tu plastiku skříženého vazu. Po roku jsem nehrál, potom už jsem se do toho tak nedostal a v roce 2007 jsem odešel do Fulneku, kde pan Mroček stavil velký tým. I tam byl Michal Kovář, Tomáš Vajda. A měli jsme výborné mužstvo charakteru, jsme tam byli výborní ti kluci nastavení. Přišel jsem tam do třetí ligy, do USFL, postoupili jsme do druhé ligy a v tom roce jsme měli šanci se dostat i do první ligy, ale tři kola před koncem jsme prohráli v Hradci a do ligy jsme se nedostali. A pro majitele potom přišla taková těžká krize finanční, že musel ty hráče dát pryč, nemohli je už platit. A přestoupil jsem do Karviné. Petr Mašli, jako sportovní ředitel, tak mě tam vzal. A odehrál jsem tam 2,5 roku. A v roce 2011 jsem ukončil kariéru. A první rok po kariéře jsem dělal manažera a týmu MFK Karviná. Já si myslím na to, jak jsem se brzo zranil, v 92. jsem se zranil a někdo mi řekne, že ve 38. ještě budu hrát fotbal, tak bych mu asi nevěřil. Ale i přes ty zranění, protože jsem asi 4-5 roku jsem nehrál v té kariéře z důvodu, že jsem jezdil na operace, rehabilitace, tak když jsem byl dvakrát nejlepší hráč ligy v 98. a 99. Odehrál jsem 17 utkání za nároďák Česka. Potkal jsem hráče, které jsem potkal, kde jsem jezdil jako z Baníku jako jediný hráč tady z České ligy. Tam byl Spartani Slávěstí a já z Baníku, když jsem byl na repre do Ačka, když tam byli Nedvěd, Poborský, Šmicr, Koller, Berger a takový ti hráči, kteří byli v top ligách a byli nejlepší borci tady, si myslím, že za poslední nevím kolik let, tak to bylo pro mě
takové ocenění toho, že i přes ty problémy, které jsem měl, takže jsem se mohl dostat až na tu úroveň, že jsem si mohl zahrát takové zápasy s takovými hráči.